nevolej ho! Ale já chci! Ne! A proč ne? Pomeranči, jakmile ho přivoláš, objeví se odněkud ze stínu. Tak ho nevolej! A koho? Přece děsivé fabule, když to řeknu! Říkal někdo děsivé fabule! Jsem velmi potěšen, že toužíte po mé další děsivé fabuli. Netoužíme, jen jsme chtěli... Má nejnovější fabule se jmenuje Pavoučí buzinka. Hustý! O Spidermanovi? Nebo o panu Tauovi? Ani o jednom, ale o buzince. Máte rádi buzinky? No, asi jo. No ovšem, takže poslouchejte. Kdysi dávno žila jedna mladá hruška, posedlá módou. Nový obchod s klobouky musela navštívit. Kloboučníkovo kloboučnictví stálo napsané na ceduli. Hruška se nad názvem pozastavila, ale touha po nové luxusní módě ji hnala dovnitř. Přivítali ji plné police klobouků a čepic všech druhů a barev, jaké si dokážete představit. Uprostřed obchodu seděl jeho majitel, pan Kloboučník. Povšiml si zájmu hrušky o sekci vzácných klobouků a tak se zeptal, zda by neměla zájem vidět nejdražší klobouk jeho obchodu. Hrušce se jen rozjasnila očka, když Kloboučník vytáhl červeno-černý box s luxusním děrovaným víkem. Hruška se podivila, ale zároveň hořela zvědavostí, když jí Kloboučník vyprávěl, jak klobouk způsobil rozruch v Paříži i Miláně. A už si představovala, jak si ho vyzkouší. A tak se jala krabici otevřít, aby spatřila gigantického živého chlupatého pavouka. Hruška z toho byla vyděšená. To má být ten klobouk, tázala se. Ale samozřejmě, odvětil Kloboučník. Je to ten nejmodernější klobouk, který lze koupit. Hruška se porozhlédla a uviděla několik luxusně oblečených celebrit s podobným kloboukem na hlavě. Ze strachu, že jí uteče nejnovější trend, vytáhla dostatečný balík peněz, zaplatila Kloboučníkovi a podepsala jakousi smlouvu. A pak už si jen hrdě položila na hlavu nový klobouk. Jakmile to udělala, vrazil pavouk svá kusadla hluboko do její hlavy. Kloboučník ujistil hrušku, že to tak má být, aby mu vítr klobouk neodfoukl. Hruška se opět porozhlédla, všímajíc si toho, že všichni ostatní taktéž měli pavouka zaseklého v hlavě. Brzy se však hruška začala cítit divně. Z ničeho nic jí začala svrbět záda a tak si je poškrábala. V ten moment jí ale došlo, že si záda škrábe sama. Vždyť přeci neměla žádné ruce. Utíkala k zrcadlu, aby zjistila, že jí z těla trčí obrovská chlupatá pavoučí noha. A pak další a další. Při dalším pohledu zjistila, že už nemá jen dvě oči, ale každou vteřinou další a další. Zeptala se proto Kloboučníka, zda je to běžné. On ji ujistil, že ano. Vše, co se děje, je vypsáno v dříve podepsané smlouvě. Hruška mu chtěla odpovědět, ale místo jazyka měla v kuse kusadla a začala se zmenšovat. Pokusila se o útěk, ale Kloboučník byl příliš rychlý. Rychle a zkušeně hrušku chytil do té samé luxusní krabičky s děrovaným víkem, kterou dříve tak obdivovala. Uvnitř hruška slyšela hlasy. Právě vstoupil nový zákazník a ptal se, jestli zde může zakoupit světoznámou pavoučí buřinku. Opravdu dobrá děsivá fabule? Jo, rozhodně bych ji dal na internetovou síť. Děsivá fabule? Představa proměny v pavouka. Hruška, kde je hruška? Co já vím, byla s ním nuda. Pravda. Když jsem já sloužil 10. léto, vysloužil jsem si... Ale ne, jak je to dál? Napovíš? Neposlouchám tě už 20 minut! No neva, začnu znova. Když jsem já sloužil to 1. léto,
vyslou... Ale vážně už, kde jsou ostatní? Jsou pryč moc dlouho. Třeba to netrvá tak dlouho, jen si tak malý, že se ti čas zdá pomalejší. Hej, děsivé fabule! Volali jste! Po každém tvém příběhu nám zmizel nějaký kamarád. Jak nám tohle vysvětlíš? Jo, kde je Greb? Moje ségra, můj nejlepší kámoš. Nejsem tvůj nejlepší kámoš. Vidíš? Hruška mluví asi z ohně, takže chceme odpovědi a hned! Dobře, dobře, dostali jste mě. Má nejnovější fabule vše vysvětlí. Ne, jen odpověz! Jmenuje se Ksicht Ronalda McDonalda. Jú, to si poslechneme. Třeba to bude velmi dobrá klauniáda. Bude se vám líbit, zamilujete si ji totiž k smrti. No! Tak tedy, kdysi dávno žili dva přátelé, pomeranč a neuvěřitelně malilinkaté jablko. Je to nutný! Jednou se dozvěděli, že McDonald plánuje přidání zdravějšího menu. Pomerančový džus ke snídaním a kousky jablka k happy mealům. Oba je to znepokojilo, protože nyní byli oba součástí menu, ale řekli si, že se pobaví. Začali si vzájemně dělat na schvály. Vylepovali obrázek Ronalda McDonalda vždy tak, aby ho ten druhý našel. Dovnitř lednice. Na výko od toalety. Nad postel toho druhého. Prank nazývali Ksicht Ronalda McDonalda a byla to zábava ze začátku. Jednou však vylekal malé jablko Ksicht Ronalda McDonalda pod jídelním stolem. Počkat, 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 chtěl jsi říct na stole! Ne, ze spoda. Říkal jsem, že bylo mrňavé. Tento žertík, který mířil na jeho vzrůst, však jablko naštvalo a rozhodlo se válku přiostřit. Brzy se obrovské ksichty Ronalda McDonalda objevovaly všude. V každém okně, v každé skříni, i u každého vypínače, což toho druhého k smrti vyděsilo. Oba začali žít ve strachu, že na ně vyskočí ksicht Ronalda McDonalda za každým rohem a za každými dveřmi. A dokonce se jim o tom začalo i zdát. Po týdnech probděných nocí uzavřeli mír, ale ksichty Ronalda McDonalda se objevovaly dál. Doma, v práci, ve škole, v koupelně, v noci. A byly stále větší a strašidelnější než dřív. A co víc, výraz Donalda se pokaždé jevil strašnější než ten předchozí. Jeho oči začaly červeně zářit. Objevily se dva obrovské nože. Oba přísahali, že mír dodržují, což znamenalo jediné. Tyhle novější a strašidelnější ksichty se zjevovaly sami od sebe. Když si to uvědomili, skrze zeď vletěl do místnosti obrovský ksicht Ronalda McDonalda a ohnal se nožem. V ten moment se oba probudili, aby zjistili, že to byla jen zlá noční můra. A naštěstí na svých tělech nenašli žádná skutečná zranění. Zdálo se, že jsou v bezpečí a budou mít klid. Alespoň prozatím. Pak ale jednoho dne McDonald oznámil zveřejnění nového menu. Byl to hamburger, ale ne tak ledajaký. Tenhle burger měl totiž velmi zajímavé ingredience. Takové ingredience, které by vás v životě nenapadly. Je to tak, krom bulky, salátu a omáčky, tenhle burger obsahoval... Nudle! Co? Ne, měl v sobě... Nudle! To teda neměl, kdo by je dával do burgeru? To nevím, říkal jsi, byli divný, a co je divnější než nudle v burgeru? To máš pravdu, ale... Takže v burgeru byly nudle, a pak se objevil obří křik Ronalda McDonalda a sežral ten burger. Konec! Čau, děcka, kde jste byli?
Určitě mi neuvěříš, ale vypadalo to jako čestlice. A co děsivé fabule? Chtěl bych jim něco říct. Bez obav, mě se jen tak nezbavíte. Dobrá, asi to byla chyba, protože je tu děsivá tma a pomeraň se určitě zeptá. Hej, kdo zhasnul? Jo. Dobře, mám baterku, takže ji jen rozsvítím a vše bude...